Bezdar? Bulharovi ne, tam. Nahoře, vole. Na kehoře? Nahoře, to je jedno, vždycky nahoře. Zárbejci. Tohle zase zásadně, jak držím valně čepivo, no. Vypadá, jak kdybych nastal. Tak do lesička pojedeme. Pěkně, Přemek. Omylem. Do lesička na čekačku. Fanta tam nějaký půlčičko po celé. Nejlepší motorka tady. Dělo pořádný. Tam? Myslím, že to bude, ne? Já jsem vytrávím snídaně ještě. Málo? Tam je vozíče, tady na tom je vozíče, to do toho dá sem být. A já udělám tu to své. Já slyším motor. To je dost? Ty vole, tady měl být 4 minuty ty motor. Já dostal ta spojka. A to je Přemek. Nedá Přemka. Tam musíš na sobě. Je špatně, to nedá. Nohy na zemi, konec. To už jsem myslel, že to vykňučí. Ale slyšel jsem něco, že husky mají dostat drnem, ty vole. Hej! Pojď, husár, pojď! To dá? Pojď!
minuty, vole. Ty vole, husky jsou úplně prdeli z tebe. Pan banánovej. Aha. Banán kapsu mám. Tak co, kucí, jdem na to. Jdem na to. Jdem na to, zlato. Pohoda. Tam no, hladění koleno. Jo, mám tam tady to. Poslední husarská jízda. Husarský kousek. Thank you.
jo. Jste se potřebovali svý stačo proj? Čurák, vole. Doufám, že už jedem domů, vole. Taky zrovna sní. To půjde, ne? Jo, už jo. Je to je durch. Ale zase jsem bude sedět, ne? Počkej. No, to, já jsem si je poťukal, víš? Tak si na to sedně, to víš, jak to bylo. No takhle to bylo nějakou, musíš tak jako by rovně. To máš to vole? Má ten hrd ještě. Ty lanka, vole. No, však utáhnu nejdřív tady to. A ty si postavil jako na řiditka, vole? No jako ty, vole. Ale to by se kousla oblačí, vole. Ale by ta mrtka šla až takhle, vole, a spadlo to, vole, na zákřup loto. No jim, ne, loto najednou se to chytlo, vole. Počkej, to jsem zrovna projížděl okolo, že jo? No to nemůžu se smít. Ne, vůbec ne, já jsem se radši koukal dopředu, ale... Ty vole, furt hrabala, vole, a najednou mrt. Jsem viděl nějaký záda. Píčo ta vystřelila. A pak jsem asi přemýšlel. Klid nešel, to je furt, vole, tempomat. Takže plné a furt spojku. Skurvená oranžáda. Prodáš to pechy? Prodám mi mrtku. Řekni, že oranžová je hovno. Je, no, hovno. Neumí jezdit do kopce. Neumí jezdit do kopce. Servisní středisko? Tam je. Mě aby se nehoupala hladina nebo něco. A ono to jinak nejde, no. Tady to tady bude, protože to je přichycený konec. Tady to je někdo si vstal. Jsi v raji huskvarně. Co jsi dělal s tím sráčem? A víš co tady, kabel popojil. Jo, já ti dám, že popojil kabel. Fuj, ty vole, to je smrt, vole, jo, to tady pustí. Já ne? Já ne, vole. Ty dělal na záčemek, můžu něco pouštět. Já zkusuju to. Karbes na huskvarně dnes po druhé. Nemá problém. No problém. Já si myslím, že tam je víc kořičků prohozených. Jak to teda s tím povedem, kluci?
Já si myslím, no, když... KTMky to jinak nejúž huskvarní. Ale tak když ho přece otočíš k sobě, tak pak musí dávat trochu dál, ne? Husar do servisu. Servisní zóna. Servis teď. Nebo dřenej, že by se to dotýkalo teplou. Nebo se to sekalo. Vypadá jen 500 do servisu. Co jim jmenuje servis? Jsem nezdal. Know the reason why you won't come back. Another change of season, or just another guy. I'm down again to stay here. Stojí ta bunda, prdele. Za svoje kozo, pandáta, vole. Ono mít mikinu vyskvarná, na to taky rychle jsem dál. Pojď mě, bumbi. Ale ona už je jim zvrnou, vole. Já tady není, vole, Marky. Na nás dej, vole, hef si otoč, vole. Nevno, jak je půl, jak je půl. Jak to bych dělal, hodně, vole. Pojď, drápku, vole. Drápku. Ty, vole, dej mě. Dej, vole. Ty, vole, dej mě tu lampu a nesem mě. Vy kundy. Buď to dám tady miňákovi, vole. Co sádí, vole, pojď. Do dynu, vole, do dynu. Nebo ty už ještě svině, nebo co?
Ne, rovně, přes kominy. Trojka. Ha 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 ha.